Moji přátelé a kamarádi, vítejte v dalším pokračování hry The Last of Us Part 1. My jsme minule skončili tady, tohle přístavu. A dáme se veselé do pokračování této survivalové postapokalyptické hry. Jsem tady s dvěma kočkama. Ale mě asi vidí. Teď střílí další. Teď mi pomáhají holky. Tam je nahoře asi nějaký ještě. Schováme se. Proč to bylo tam? Dobrý. Tak je víc, jo? Dobrá trefa. OK. Tak ještě tady počkáme. Půjdeme dál. Koupu na vybavení. Tak lékárnu si můžeme vyrobit, nemáme žádnou. Tady nějaký kudly. Sutajení dokáže okamžitě zabít nepřítele. Ta kudla použitím se zničí, zase nemáme lepící pásku a čepel. Dále artefakty, vojenská brožura. Ale radši budem hrát, než si tady číst. Tady tady zalísno. Počtem si to trošku. Holky to tam pohlídaj. No, takže vojenská brožura. Stádia infekce. První stádium runner. Nenechte je, aby vás obklopili. Houba cordyceps přebírá kontrolu nad motorickými funkcemi obětí. Infikování v prvním stádiu jsou rychlí a hbití. Obvykle se pohybují ve skupinách. Nenechte je, aby vás obklopili. Druhé stádium stalker. Ukryvej se a své oběti přepadají, sledujte své okolí. Třetí stádium, kliker, nevidí. Jsou zcela slepí, mají však zostřený sluch a k vyhledávání kořistě používají echolokaci. Držte se od nich dál. Infikování ve třetím stádiu jsou známí zuřivými útoky a extrémní nebezpečí. Čtvrté stádium, B, otazníky. Tady máme mapu. Mapa bostonské karanténní oblasti. Jsou nějaký tady. Area 1, 2, 3, 4, 5. OK. Ještě tam slyšíme nějaký zvuky. Jdeme dál, holky. Mám nabito, dobrý. Jdeme opatrně tady. Hele. Jsou dva. Kurňa. Sem jde. Ještě nějaký. Je víc. Jdu něco seberat. Jsem zvolil úroveň obtížnější. Počítám, že to nebude úplně otázka růžovým sadem. Dejte se dokupy. Dobrý. Bych rád pozbíral, co se dá. Tady něco je. Dobrý. To nic nezanechal.
Asi ne. No můžeme i vyrábět, hlavně bych chtěl do zásoby nějakou lékárnu, že jo? Pro případ. Tady něco je. Berem. Co to je? Aha, nějaká cihla. Jsme se brali teď. My hledáme nějakou tu malou holku. A tý máme pomoc. To je flaška zase, to nepotřebuji nějak. To si nechám. Tak to po někom hodíme. A lékárnu už mám. Jednu. V zásobě. Dobrý. Štěrka. Jsme byli tři, ne? Je ta třetí žena. Co s náma byla? Tady něco je? Už je vlastně plno. Asi na nás čeká někde. Vepředu bych počítal. Co ta mapa? Kde pak to jsme? Military Quarters. Jaká vojenská čtvrť? OK. Tady nějaký přístav každopádně. Jo, on je tady. Zatraceně dostali v arena. Vluhem, příteli. Musíme jít, Marlene. Až pravdu, jdeme. Jsou nějaký naše tady taky. OK, no. Už to není daleko. Nord Ruchfer. Jo. No True Fair. Myslím, že by se tady nemělo procházet. Skrz. Normální smrtelníci. Rychle. Jasně, zavřem to. Ať jsme schovaní. A to vůbec jdeme, Marlene. Už je to blízko. Já ještě koukám po těch věcech. Se nám něco nebude hodit. Jsi v pohodě? Ne už poslední, ale vydržím tu. Karen, jestli tady ta naše přítelkyně, jestli jsme spolu. Možná to tak vypadá. Je to přímo před námi. Pozor, pozor. Zákaz vycházení. Kdokoliv bude zajištěn mimo uzavřené budovy, bez odpovídajícího oprávnění, bude zadržen. Se to uložíme, ne? Uložit hru.
přepíše. Pozor, zákaz vycházení právě vešel v platnost. Můžeme být zatčený a stíhaný, když budeme. Nalezení. Nějak venku. Zákaz vycházení. Jo, když nebude být oprávnění nějak. Joely, pomoz mi s tím. Dobře. Pozor. No tak, opři se o mě. Koukej, jo, tak to je ta holka. Nech jí být. Tak jsme ji konečně našli. To už nabíráš docela mladý. Sakra. Co se stalo? Neboj. Sehnal jsem jen pomoc. Tak to je ta holka, kterou jsme měli najít. A pomocí dostat se z téhle zóny. Vás nikam s tebou nepůjdu. Tak to tady zůstám. Počkat. To máme. U kapitolu vás budou čekat u světlonošů. Ale vy to zvládnete. Předejte ji. Speaking of which, where are they? Dostaneme nějaký dvojnásobek. Odměny. Dokud je neuvidíme, tak nehneme ani. Prohlídnej zbraně. Já se nechám ošetřit. Ale ona tam s náma nepůjde. Pohlídaj zatím Joel. Blbost. How do you know them? I was close with his brother Tom. Znala jsem se s jeho bratrem Tomem. To bylo předtím nebo potom. Tebe opustil tak. Byl to dobrý chlap. Hele, jenom mi doveď k severnímu tunelu a tam na mě počkejte. Pane bože. Je to jenom náklad, Joel. Už o tom nebudeme mluvit. Bude to dobrý. Tak bej za ním. Uspěš si. A ty se drž za mnou. Takže my se teď nějak oddělíme, jo? OK. Já myslím, že pak budeme hrát za tu holku mladou. Dobře. Tak jdem. Parťačko. Ty vole, slyšel jsem tu střelbu, ale tohle... Co se tu stalo? Světlonoši. Jestli se rychle nezdekujeme z ulice, tak dopadneme stejně. Ty jsi tu šéf, já tě nasleduju. Kam to... povedeme? Mapa. Brána 3, brána 4. Tam byl ten přístav, takže to jsme tam někde u té vody taky. Musíme se v tom naučit číst. Tak jdem. Pozor, pozor. Ukrývání zločinců se trestá smrtí. Nevystavujte se žádnému riziku. Činnost okamžitě ohlaste. Tak kudy tudy? To je nějaká cesta taky. Jdeme asi tady. Jde dolů. Světlo mám taky. Tak rychle, pohni se. Vyjdu. Jo. To musí nás tady vidět.
se dá říct. Takže máme nahlásit, když tak nějakou podezřelou aktivitu. A to hned. V systému. Kdo ví, kdo to teď ovládá, že jo? Tady ten svět. Kam jdeme? Ale tamhle nahoře, tudy se dostaneme k severnímu tunelu. A jak tam asi vylezeme? Dej mi chvilku. K severnímu tunelu. Takže já to povezu takhle. Do strany to můžu taky hejbat. To je dobrý. Tady to dáme dopředu. Jo. Čím, že tam vyskočíme. Co to je naše kráska? Zvládne to? Jo, je dobrá. OK. Patrně by to nikdo nebyl. Víme, tuhle tunel pašujete věci, jo. Je zakázaný věci někdy. No, that's a first. Tohle je poprvé. What's the deal with you and Marlene anyway? Co máš vlastně společného s Marlene? Marlene. Nevím, je to moje kamarádka. Kamarádka, jo, ty máš za kamarádku šéfku světlonošů. Kolik ti vlastně je? 12? Znala se s mojí mámou a starala se o mě. Je mi 14 a nevím, co s tím má co společný, jo. Kde máš rodiče? Umřeli už dávno. Že místo toho, abys zůstala ve škole, se zrozhodla utéct a přidat světlonošům, jo? Ale jestli ti jde o to, proč tě jej, abys mě převedl, chceš, že je na téhle práci nejlepší. Nemusím vědět proč, abych řekl pravdu. Jdem jen o tebe. Dobře. Dobře, bys. Že opatrně je potřeba se koukat i z těch oken. Kdyby náhodou. Já to se uložím, proč ne? Běž. Tak. Co z toho dostaneme? Asi zavřený tyhle ty dveře. Kolo. OK. Is it? Tak jsme tady. Dáme. What are you doing? Relax. Killing time. Čekám. What am I supposed to do? A co mám dělat já? I'm sure you will figure něco si určitě vymyslíš. Your watch is broken. Nejdou ti hodinky. To má vzpomínku na tu svoji dceru, která mu dala ty hodinky k narozeninám. No jo, třeba mu ta dcera bude připomínat zrovna tvoji tu volku, no, si myslím. Mluvíš ze spaní. Já zlý sny nesnáším. Yeah, me too.
Jo, tak. Víš, ještě někdy jsem takhle blízko nebyl. Myslím venku. Kuchni, jaká je tam tma? Can't be any worse out there. Venku to přece horší už být nemůže. Can it? Nebo jo? What on earth do the fireflies want with you? Co s tebou mají vlastně světlo naše v plánu? Nazdar, mluvám si za zdržení, vojáci jsou všude. Tak na to Merlin, bude v pořádku. Viděl jsem to zboží, je to hromada. Chce se ti do toho? Jo. Tak jdeme. Že ty světlonoši prostě tu holku chrání a mají s ní nějaký plány. Co dole se děje? Myslím, že je divný, že máme pašovat my. Marlene to chtěla udělat sama. Ztratila hodně lidí, když nemáš na výběr. Doufám, že zůstane živu. Co to tady máme? Tady nás kryš. Co já nemám? Já nemám třeba dlouhou puš pistol. Lékárnu máme. Okay. Co tady je? No, to je akumulátor, jo? Ztraceně. Shit. Aha. Damn. Jsem vychytat, ne? Shit. Dobrý. Už to jede. Co to je na světla? Ne na výtah. Holky čekají, říkají si. No konečně. No tak je, co? Kdo nás bude čekat na předávce? Říkal, že speciálně pro ní jedou světlonoši. Ta holka musí být velmi důležitá. Co si vlastně zač? Dcera nějakého velkého hlavou? Na... Něco takového. Jak dlouho to vlastně bude trvat? Jestli půjdeš jenom podle plánu, tak by si tě měli dovést za pár hodin. Ellie, až budeme uvnitř, no jasně. Tady jsme sjeli, jo? Jeden tady. Počkej, já kouknu, jestli tady ještě něco není na sběr. Je. To je zase mapa. Jo, takže... Jestli směřujeme, jak jsou ty šipky. Mapa tras hlídky vně oblasti. Přepsané poznámky po obvodu KO západní hlídka, jeho západní hlídka, jižní hlídka, jeho západní, nakažení. Je přeškrtnuto. Bezpečno, nepřátelský tábor. Jižní. Nejbezpečnější cesta ke kontrolnímu stanoviště Charlie, za mořem. Tady máme to, co sbíráme, máme v tašce. Vigilův přívěšek světlonoše. Okay. Musíme skrčit asi, jo. Je to tady. Climb up and check if the coast is clear.
Vylez nahoru. Tak moment, je tam Lidka. Okay. All right. We're good. Come on up. Come on, kid. Watch your step. Zrovna kam šlapeš. Lidka, Lidka. Ten dešť nám moc nepřidá. Do prdele, já jsem vážně venku. Stálítka, děli. Jen tady. Trpí tu, měl to, že se nedostaneme. To nepřelezu, že? Musíme si tímhle tím kamionem prolézt. Tudy nahoru. Co? Oh, oh. Neděje žádný kravěnek. Pohni. Otočit a kleknout. OK. Oskenuj ho. Put your hands on your head. Vrce za hlavu. This is Ramirez of Sector 12. Tady Ramirezová. Žádám odvoz pro tři tulák. Look the other way. Přivřete oči, vyplatí se vám to. Tyhle kece už mě unavil. What's the ETA? Couple minutes. Sakra, sakra. Promiň. Ale. Action. No, štěstí to asi vyšlo. Do prdele. Přišel jsem, že je jenom svážeme, nebo něco takového. Do hajzlu. Hele. Tak je ten skener? Pane bože. Marlene u nás našla bombu? Už by se mě sakra... No, že ona je nakažená. Já nejsem nakažený. A co ukazuje tohle? Můžu to vysvětlit. Tak vysvětluj. Podívej. Jak ses nakazila? Je to 3 týdny. Blbost, přestaň nám kecat. Jsou to 3 týdny, přísahám. Už by to Madeleine dělala. Já tě nežeru. Hele, do hajzdy. To je rychle pryč. Pryč! Oni sebou. Tak oni je stihli zavolat nějakou hlídku? Sile. Za mnou, rychle. 2. Eli, ještě mám signál, tak vyrazíme. Na signál běžet, jasný? Teď. Čekej. Tohle je zlu. Tady. Nezastavuj. Joely, co budeme dělat? Jenom se drž u nás. Prčec, musím podlízt. No, hejde. Já vidím. Kde je ta naše přítelkyně? Ty bogy. Si dám asi to lékárnu.
Negative. Keep looking. A jak? Kárna tady. Máme, protože má málo zdraví. Tak jsme plný, dobrý. Jsme všichni tři, dobrý. OK, nabito. Máme další. Aha. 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 No, co se děje? I don't see him. You got visuals? Negative. Proč ty holky nestřílej? Aha. Holky nestřílej. Já jsem nějak zraněný, tak. Co? Můžu si udělat lékárnu? Nemůžu. No, takže nemusíme hodně opatrně už. A já nemám... No nemám náboje. A nespat tady nějaký dolů. Tak tamhle vidím... Tady má světlo. Jsou holky. No, to by mě mohl vědět. Potřebujeme. No, tak tu vidle. Jdeme tady pomalu. Zbývá si poslední. Ale já potřebuju náboje. To je právě blbý. Vidíš něco? Veru dobrý, máš něco vepředu? So far so good. Jo. Zatím dobrý. Jsou holky. Co to tady máme? Aby nás neměli vidět. Ale to je světlo. Jdem. Tady. To jsem opatrný. Jedou holky, dobrý. Nemůže to mě vyléčit? Okay. Nebo střílejte teď vy, protože já nemám opravdu zbraň. Náboje. Pojď prsku. Dobrý. Ještě zasun. Můžu ještě přepadnout ze zadu, že jo? Policajty. Slyším je. Pst. Kde jsou? Já myslím. Počkat. Dohaj zlok země. Tak běž. Takže sem nepůjdou. Jako to zdraví mám na krajičku, že? Co se mi povíde. Já nevím, podle té mapy. Jdem.
Můžu ještě přepadnout ze zadu, co já vím. Jdu tady nahoru. Bych chtěl najít na lékárnu, to by bylo jako žužový, no. Tady. Tu se přikrčte, ženský. No, bych se nerad vracel, jo? Hej, jo. We can get through here. Tudy by to šlo. Že bychom se schovali. Zdraví jen tak, tak a ještě bez nábojů. Tak ho jdem tudy. Jo, jdeme. Tak pojď, dobrý. Jdem. OK. Tohle jsou jednotky, jo. Joeli, poles. Jdu, jdu. Je jich tady strašně moc. Jak se kolem nich máme dostat? Ještě si nás nevšimli, musíme je obejít. Ej, přijdeš mnoho Tess. Ale ne. Hele. Modli se, co tam něco bude. Cihla. Můžu hodit. Je sem někdo? Vajzlo, jsou tady. Eli. Aha. Musím hodit cihlu. Vyrobím si lékárnu. A vylečím se. Dobrý. Co tady máme dál? Já tady mám potom tyhle kudly. Dvě ze tří. Okay. Kam teď? Kam teď? Ten má baterku. Už ho zezadu přeptám, a jich je víc. To je těžký. Jo. To je těžký. Ty prdo, to je... No, světla, aspoň vidím hezky světlo. Jsou tady, tak poběžíme. Poběžíme. Si ho nezbývá. Je otázka, jestli to zvládnou holky za mnou. Co? Jak jste na tom? Jsem to přeběh. Co tam hledá? Tamhle. Poběž. Jsem se hodně vrhnul dopředu. Nějaký bordel. Tady můžeme jít. No, tak to jsem... Tak. Zdraví máme. Nemám bohužel náboje. Holky, jdete? Jdete. Jo, to by šlo. Drž se u mě. Aspoň už nejsme na dešti. Dobrý. No to bylo čistě útěk prostě. Jak to vypadá? Think we can squeeze through here. To bychom se mohli protáhnout, to je tam. Co to tady máme? Tak no ještě asi se bude něco vyrobit. Kárnu, ne? Tady taky nemám lepící pásku čepel. Zdraví je dobrý asi. Tak bylo hodně těch policajtů. A další.
Další vojáci do hajzlu. Přimášně se ke zdi. Myslím, že nás nevěděli. Držte se ve stínu. Tady jsou. Dobrý. Nějaký kolo. To víme, že rozsvítíme, zasneme. To by zajímalo, kde jsou nějaké zbraně a náboje. Dobrý. To jsou nějaké jističe. Je to dobrý? Ne, ještě tam jsou. Trošku si odpočeň a popadni dech. Provedu, šéfe. Jo, tady. A tady toho je dost. Pomocí nalezených dílů si u pracovních stolů můžete modernizovat zbraně. Tak se kouknem. Co bych si mohl vyrobit? Kudle. Třeba nějaký pong. Náboje jsem tam nesebral, tak to je taky zajímavý. Skříň. Pistol mám, ale náboje nemám. Tady něco. Kdyby tam bylo něco, nebylo. Ne. A jdem dál. Asi tady zřejmě. Tess! Tudy. Do tyhle roury. Tudy bychom se mohli dostat dál. Drž se co nejbliž, Ellie. Jasně. Pojďte, holky. Jdem tady. Jdete? Tady. Pozor, stojte. Panebože. On jsou asi nad námi. Tak jdeme. Já chci náboje. To jsme zase venku. Dobrý, máme na to sílu. Tam se jim hodně utek těm vojákům. Dobře, už jsou pryč. Hele, co s tebou měli v plánu? Kdyby jsme těm světlonušům předali, co by se dělal pak? Marlin říkala, že mají vlastní karanténní oblast. Mají tam doktory, snaží se najít lék. Jo, tu jsme slyšeli, ne, Tess? Takže, co se stalo mně, může být klíč k objevení vakcíny. Neřekla. To je nejasný. Hadě do prdele. Co se tady sakra snažíme? Co když je to pravda? Jsme tak daleko, mohli bychom to dokončit. Mám ti připomenout, co nám udělali. Chápu. Já bych i věřil. Tak to jsme? Tady. Vezmeme to přes centrum a tak budeme u kapitou za úsměhou. Doufejme. Tady bude trošku klídek. Tady ještě prokouknu, jestli tady nenajdeme nějaký vybavení. Protože opravdu nemám náboje nic. Protože
Honkacek, ale nebo je zblízka. Tohle náboje nemám. Jsem za holkama. Pane, jo, zblízka ty baráky vypadají úplně jinak. Jsi tak strašně vysoký. Teda jo. Co tady budeme dělat? Všechno tady bylo rozbombardovali. Zabralo to, ale jenom na chvíli. Jo, já si myslím, že je dobrý tady zkoumat kolem. Upozornění. Varování. Území kolem karanténní oblasti Boston bude 48 hodin bombardováno. Aby byla eliminována jakákoliv hrozba infekce. Všichni obyvatelé těchto území musí 24 hodin od vydání tohoto oznámení opustit okolí Bostonu. Vstup do karanténní oblasti nebyl nikomu umožněn. V této chvíli nepřijímáme nové žadatele o trvalý pobyt. Další varování již nebudou kvůli své vlastní bezpečnosti. Opusťte oblast. Co to je? Kdo ví? Jídlo, žízej nemáme. Vždycky jsou tam a já to tady ještě tady zkusím projít, kde se dá takhle najít prostě to vybavení. Jo, někde. No ne, počkej, to už... Už nás nezabije tady ten čas strávený tím hledáním. Tady zase něco je, ne? Co to je? Těžko říci. Tady jsou nějaké oblečení. Za ženský nás. Tady něco. Protože nic. Hele. Jeřev. Co to sakra bylo? Slyšel jsi to, Tess? No, znělo to docela daleko. Do hajzlu. Hrozí nám něco zatím, ne? Je to tu jsme. To jsou fakt obrovský. Budovy vysoký. Sakra, to je ale hloubka. Aha, no to je žádný živáček. No, tamhle je kapitol. Musíme to nějak obejít. Tohle má být centrum dole, bývalo. Teď je to obří pustina. Tak jdem za tou test. Pojď. Over here. Tudy. Tady prohlídneme. Ještě nějaká bouřka. Tady jsou lavičky. Radši uložím zase. Řepce, ano. You find anything over there? No. Keep looking. Hledejte dál. Should I do anything? Nemám něco dělat já? A mě se nám drž v patách. Jasně.
Co tady není? No tady. Tady něco je. Zase cihla. A to se to... Neruší ty vojáky a někam je to. Odvábí. Od nás. Hey Tess! Hej Tess, jdeme. Klíč. Beru. It's been ripped apart. Strží na dva kusy, jo. Body's pretty fresh. Is that bad? Yeah, might be. Must not stick. Tělo je zatím je docela čerstvý. Mě furt znervozňuje to, že nemám náboje. Berem. Tak kde je ten pracovní stůl, kde si můžu vylepšit ty zbraně? Nemám zbraně, tak rozbiju tohle? Sklo? Sklo nerozbiju, jo? Co je to plast? Jdeme tady po schodech. A další. Další do jezdy. Co to máme? Datum operace červené zadíce 33, velící důstojník Waters. Oblast působení 24.38 a 6 hodin večer a 8 minut. Jsme na souřadnici 24.38 a PZ, žádný kontakt, přesun hlídky na západ směrem do středu města, 9 hodin, žádný kontakt, 10.18, žádný zastraný kontakt, 23.12, vojín, Edwater hlásí vizuální sluchový kontakt infikovaného Cordyceps ve druhém stádiu nedaleko zřícené administrativní budovy, provádíme přesun na ověření, 23.40, spousta infikovaných kontaktů, vojíně, Edwater, Shaw, Kulič, zabiti v akci. Jsme pod tlakem, ustupujeme do budovy, očekáváme evakuace. Nejspíš tady čekali čekáním na posel. Jdete? Jste? Ženský. Další. Co to mám? Co to má z obličeje? Jsou slepí? Ale tady je velký dveře. Dobrý, otevřeli jsme nás a tady se ještě porozdlím. Trošku. Tady ještě bylo. Pětka. Hasičák. Do Goldstone. Zlatý kámen building. Budova. Můžeme tady i nahoru, jo. To projdem, co tady je teda. Co koukáš, Tess? Mám pocit, že se barák každou chvíli rozpadne. Že by? Doplňky. Co je tohle? Beren? Tady je ten nůž, který se dá zabít ze zadu. Bacha na hlavu. Máme tady. Tady jsou nějaký, tady byl nějaký
ajťáci možná. Nebo call center. To je dost možný. Ale tady můžeme jít. Tady je páska, to je taky. Na ty líky. Co tohle? Nic. Co zvláštní zvuky. Takže já můžu tohle? Nemůžu vyrobit. Co nám tady přibylo? Maximální zdraví. Hele. Tvění zbraně. Jsou schopnosti, to je dobrý, že my tady máme i schopnosti. Mistr s kudlou. Vojenská brožura, mapa. Trasa hlídky, to už jsme věděli. Dobrý. Přibývají možnosti, to je super. Otevřem si. To půjde. Tes nám pomůže. Ještě. Tady. Jeli. Dobrý. No, tak to je nějaký infected, ale už je v hodně hlubokém stádiu. Díky. Jsi v pořádku? Nic mi není. Zkusíme jít nějaký zásoby. Jo, tam je díra, tam nejdu. Teda jo. Hlavně by se hodili nějaký náboje. Já koukám, že i zdraví teda. Lekárnu nemůžu. Zdraví tady mám pořád tak jako jen tak tak. Dejte se dokupy. Takže recept, zdravotní souprava, vyrobte s tiskem tabulátoru. Dobrý. Vyrobíme a použijeme. Jsme plní. Dobrý, takže zdraví je dobrý. Jak na zavolání. No, je dobrý, že se tady člověk ty schopnosti vylepšil. Cihla, že jo? Stelky. Já už jsem nějaký ty surové materiály nazbíral, takže mě to klidně mohlo nechat je už něco vyrobit. Kde jsme byli? Se zavřen. Použijem kudlu, vypáčíme. Výborně. Je to nakloněný, že jo? Ta podlaha. Flaška. Jo, tady je náboj, ne? No tak tady jsme našli dobře, ještě tady nějaký šroub. Dobrý. Co je tady? Ká. Zdraví máme plný. Co ty náboje? Byly to náboje? Ne, náboje to nebyly. Můžem tady.
Rychle, vypademe odsud. Něco slyším. Nikam nespadnem. Ale ne. Aha. To někdo visí. Je tam nahoře. No to vidím, ne? Co je tady? Prázdný, jo. Kepler and Finch. Architect. Jdem tady nahoru. Okay. Just see if there's a way through. Jen se koukni, jestli to tam půjde dál. Dobře. Dobrý. Můžem? Je to čistý. Tak pojď, jeli. Šup, mazej nahoru. Ules. Jdi. Come on, big guy. Let's go. Pojď, velký chlape. Jsme trošku těžší, ne? Dobrý. Klikéři, pojďte. Aha. Tvoj, dosovnu si. Jaký ty kudly mám klacek? Tak, jdem dál. Něco je na zemi. Co bych mohl sebrat? Plno. No, kde to jsme? Taky plno. Dáme nějaký kliker dnes. A ta Tess je kde? Aha, oni jdou tady, dobrý. Aha, tak mě nevidí, vole. Pryč. Asi tady. Jsme pryč. Vše po něm. Ellie, jsi v pořádku? Jenom jsem se strachem ale postrala, jinak se pohledně. Schodiště je neprůchodný. Měli bychom se vrátit. Tady. Nějaká voda. To je prší. To je naše kvota podlaha, no. Tady. Buďte krávo. To tady něco je. Se poradíme, Loki. Go, ladies. Tak prosím. Come on. This is crazy. Je šílený. Just don't look down. Are you serious? Jsi to vážně? Nekoukej dolů. Ty bogy. 20 let stará plošina. Ne, bože. Začneme. Ty bogy. Pojď, Eli. Ale mě se nedívej dolů.
se kouknem, že jo? Jdem za ním. Je pošušťáníčko to. Náboje, náboje, kde vás máme? Rozsvíťte si, zasněte, to já vím. Tady něco je. Jdu to mrknout, vydej tu holku. Hele. Co by to mohlo být? Každého pozdraze vložit jednu zbraň, ostatní zbraně jsou vložené baťohu. Prohodit zbraň. Jo. Jakou teď mám? Baťoch, koukneme do baťohu. Jo, otevřete baťoch. No. Jo, tak bych chcem tuhle. Aha, už rozumím. Máme 6 nábojů. Výcvik odemčen. Něco jinýho, že jo? Můžem taky prohodit, ale... No, to je lepší. Jsou stejný, že jo? To je stejný, to nemusím prohazovat. Důležitý, že máme... zbraň. S nábojima, že jo. Co je tady něco? Ještě nějaký zvuk. Tak kouknu, co máme. Si máme něco novýho. Jo, nemáme. Čepel. Tady jsou ty schopnosti. Vojenská brožura. Vojenský záznam. Jsme četli asi. Jo. Co tady? Ten přívěšek. Můžeme jít dál. Musím vám nezbývají, než tady skočit. Počítám. Ty jo. Infected. Další. Nevím, jestli je s náma nebo proti. Musím ho zabíjet. Ruky nejdou dolů. Vypadá, že bude nakažený. Sam přiblížíme. Tiché zabití. Udusím, ne? Jo, a hned máme další náboje. Což je taky boží. Okej. Okay. Čekaj, ještě to vyřídím. Co tady? Co je? Žili tam. No nevypadají zrovna. Málo nebezpečný. A jich dost. Zkusím tady.
Jednou střelím a budou o mě vědět. Ten se dobrý taky svítit. Ale. Dobrý. Dobrý. Stačí. Ty, já musím sebít. Ok, rychle pryč od nich, ať ta krev mě neublíží. Je to dobrý, pojďte dolů. Berem náboje. To čumím. Vypadneme odsud. Dobrý. Tady něco nenechat, vytečně. Zase flaška, to nepotřebuji. Dáme si tu zbraň. Jo, máme teď zase víc, jo, těch pistolí. Já budu vždycky hledat samozřejmě efektivitu, ale taky kde jsou náboje hlavně. Co je tady? Jo, to je zase cihla. To už tak nepotřebuju teď. OK. Tady něco. Klacek mám, to mám. Zdraví. No, možná byste mohli koukat, jestli... Jo, ne, to se nevyrobí. Schopnosti, taky nic. Kde je naše cesta? Se tady nahoru. Počítám. To tady ještě zkoumáme, jestli tady něco nebude. Zase cihla, to nepotřebujeme. Mylédlo. Jo, kudy by se dalo jít. Tak dále. Jo, tak tady je pěkně krvavá stopa. OK. Tady jsme to vyčistili, pozbírali. Naše cesta. Co tady je? Tady jsem byl. Umyvadlo. Naše cesta dále povede tady. Já to uložím. OK. Tak jo. Když se vám video líbilo, dejte like. Nezapomeňte dát odběr kanálu. Napište jakýkoliv dotazy, jakýkoliv komentář, co vás na hře a příběhu zaujalo, jestli si hru pořídíte nebo jste ji hráli. Já díky moc za podporu mojí tvorby. A budu se těšit v dalším pokračování zase příště, The Last of Us Part 1. Mějte se fantasticky a opatrujte se.